Dobrý podvečer, vítejte u prvních podzimních zpráv televize Odra. Jak funguje městský úřad, kulturní středisko a sportovní areály, ukázal ve středu 22. září den otevřených dveří. Největší zájem o něj měly děti ze základních škol, které se přišly podívat i do našeho studia. Na exkurzi do televize Odra hned ráno zavítalo několik žáků z 8A ze základní školy Tomáše Garrigua Masaryka. Ti se kromě prohlídky studia podívali i na prostory dělnického domu a odpoledne někteří přišli i do vagonářského muzea. Hlavní program ale čekal na návštěvníky městského úřadu. Jeho dveře se otevřely už v 8 hodin ráno. Občané se můžou podívat, jak to tady vlastně na úřadě chodí, tak zase my naopak při těch neformálních rozhovorech můžeme zjistit vlastně, co je trápí, protože mnohdy ten občan nemá odvahu přijít na tu oficiální, uvést se na oficiální návštěvu a tak to vlastně v rámci té diskuze se dozvíme, co ty lidi trápí. Podívat se do kanceláře starosty, místo starosty i do kterékoliv jiné mohl ve středu úplně každý. Kromě toho se během putování po úřadě i něco zajímavého dozvěděl. Rada města je menší a tam má 7 členů. A zastupitele tam se strefil, tam je 21. Líbilo se mi úplně všechno. Pocit z toho mám takový úřední a zatím jsem tady viděl kanceláře různé a tak. Na zhlédnutí čekala velká výstava složená z fotek studentky v různých historických i ročních obdobích. Někdo si přišel i zavzpomínat a podívat se na historické kroniky. Tak hledám ty snímky, jak to vypadalo před tou válkou a po válce, jak to tady bylo rozbombardované. Že? My jsme se přistěhovali do studentky asi před 3 týdny, tak zjišťujeme, co tady je, jak to tady vypadá. Mně se tady líbí ta příroda kolem, tady zrovna tyhle ty fotografie. Tak už se těšíme, až se podíváme přímo k rybníkům. Program pokračoval odpoledne i ve sportovních areálech, kde bylo vstupné na veřejné bruslení a na bazén zdarma. Dne otevřených dveří využili desítky návštěvníků. Základní škola Butovická zakoupila za finančního přispění rodičů a sponzorů 150 nových knih. Díky nim budou lépe vzdělávat své žáky v anglickém jazyce. Do základní školy přijela zástupkyně firmy, od které škola zakoupila do své knihovny anglické knihy. Cílem projektu je naučit žáky správně číst a rozumět anglickému textu. Dneska máme první hodinu, kde nám právě přišla paní lektorka ukázat nejen žákům, ale i nám kantorům, jak s tou knihou zacházet, aby jsme došli k našemu plánovanému cíli. Je to samozřejmě mnohem složitější, protože když já jako učitel přijedu na jednu hodinu a děti mě nikdy neviděli, tak je velice těžké, aby se soustředili a aby z vás měli respekt. Samozřejmě nechcete je napomínat stále, nechcete je uklidňovat. Takže to je těžké. Do celého vzdělávacího projektu jsou zapojeni žáci 3. až 9. tříd. Se mi líbil ten příběh paní Čelka, jak jsme pracovali. Těším se na další hodinu. Myslím si, že pro takových 75%, co dneska v té třídě sedělo, to bylo zajímavé. Líbilo se jim to, soustředili se, hlavně když slyšeli tu angličtinu. Ona navíc, ta četba je komiksová, to znamená, že mají velkou oporu v obrázcích. My jsme na začátku si vysvětlili, že vlastně to dítě se musí dívat na ten obrázek, že mu napoví, že bude vědět, o čem ten příběh je. A to je to, proč některé to tak zaujalo, protože zjistili, že číst v angličtině dokážou, že jenom potřebují vědět, jak na to. Day work. Walk, výborně. First, the baron is head. Výborně. Mám jeden velký cíl. Chci, aby žáci po těchto hodinách šli do knihovny, vzali si knihy a četli sami. Toto je opravdu jenom příprava k tomu, aby četli. Naším cílem je vybudovat knihovnu, kde najdou knihy různých žánrů, aby si četli třeba literaturu krásnou, ale i vědeckou, která je přizpůsobena jejich úrovni, která je vždycky jako kdyby o trochu níže, aby rozuměli, aby neměli pocit, že otevřou knížku, přečtou 3 knížky, ty neznám, odložím, skončím, ale aby viděli, tomu rozumím, to si chci přečíst a k tomu tady to směřuje. Pátek 1. října oslaví Studénka a Bílovec 120 let od prvního železničního spoje mezi oběma městy. Program s vystoupením majoretek a několika hosty zahájí swing band na nádraží ve Studénce o 2:30. Slavnostní vlak odjede ve 2:10 do Bílovce, kde bude historické připomenutí pokračovat. V sobotu 2. října vystoupí v dělnickém domě oblíbený kamarád dětí Michal Nesvadba. Začátek představení je ve 14 hodin a vstupenky si můžete zakoupit v informačním centru a v městském kulturním středisku.
středisku. Dům pokojného stáří Domov svaté Anny v Butovicích chystá den otevřených dveří. 7. října od 9 do 16 hodin si tady kromě návštěvy můžete nechat změřit krevní tlak nebo cukr. K dispozici vám budou i sociální pracovnice. Rada města Studénky vyhlásila grantové kategorie pro rok 2011. Všechny potřebné informace o veřejné finanční podpoře najdete na stránkách města. V neděli 19. září proběhlo v Dělnickém domě setkání s občany. Vedení města a Sbor pro občanské záležitosti tady popřál letošním 70. a 75. Sbor pro občanské záležitosti zahrnuje ve své činnosti široký okruh významných příležitostí v životě občanů našeho města. Jednou z nich je i setkání s jubilanty. Pozvání na oslavu do Dělnického domu přijalo 115 ze 185 pozvaných. Hodně zdraví do dalších let popřál starosta města a Magda Hošková, která je dlouholetou předsedkyní sboru. Tak jako písek v přesýpacích hodinách ubíhají dny, týdny, měsíce a celé roky, ba dokonce celá desetiletí v našem životě. Oslavenci si během svátečního odpoledne měli možnost poslechnout několik swingových melodií a pak si jen tak poklábosit se svými vrstevníky. Nás zajímalo, jak si užívají tento věk. Já mám koníčky pořád stejné a to jsou holuby a drobna drůbež a jsem organizován ve svazu. Pořádáme tam různé akce v tom našem chovatelském středisku. Pracuju na zahradě, na chalupě. Pořád něco. Já mám větší zdravotní potíže, ale pokud můžu, tak se tež hýbám, abych úplně nestvrdla. Zahradu a vňoučata. Mám se dobře, můžu si dělat, co chci, do divadla, zahradka, vnučky, vňoučata. Žiju tak, jak žiju, prostě snažím se být spokojený a šťastný. Letošní setkání 70. a 75. se konalo už po 11. Sbor pro občanské záležitosti ale nezapomíná ani na další jubilanty. 80-letým a starším občanům předávají členové dárky a blahopřání při osobních návštěvách. Městská knihovna přichystala nejen pro své čtenáře řadu výstav, besed a přednášek. Podzimní program se teď v krátkosti shrneme. Už od začátku září vystavuje v knihovně energetické obrazy René Manté. Zároveň se tady ukazují dámy minulých epoch, tedy románové postavy stvárněné jako panenky v dobových kostýmech. Ze známých literárních hrdinek jsou to například panenky Jana Érova z románu Charlotte Bronteové nebo například Anna Karenina ze stejnojmenného románu Lva Nikolajeviče Tolstého nebo tady nahoře Elizabeth Bennetová z románu Jane Austenové Pýcha a předsudek. Od pondělí 4. do pátku 8. října probíhá v celé republice týden knihoven. Zajímavý je hlavně pro čtenáře, kteří zapomněli vrátit knihy. Upomínku jim knihovnice odpustí. Kromě toho nové čtenáře zaregistrují zdarma. Tento týden doprovodí série několika akcí. Začínáme 6. října dopoledne, kdy je první lekce počítačového kurzu pro seniory. 8. října v pátek pokračujeme v cyklu Prstem po mapě. Budeme si povídat o Zambii, kdy lektorem nebo přednášejícím je přímo Zambiec, který bude povídat o své zemi, ale bude také povídat jeho žena, která je Češka a pracovala jako humanitární pracovnice v Zambii. V úterý 12. října máme akci pro ženy s názvem Vše, co dělá ženu krásnou. Je to všechno, nebo vše o zdraví, trendech, módních stylech, korekci postavy. Přihlásit se můžete i na zajímavý přednáškový cyklus českých dějin. Jeho podzimní část proběhne ve 4 zhruba hodinových lekcích. Uděláme nejdříve určitou chronologii, faktografii a teprve poté doplníme nějakými zajímavostmi a informacemi, které se třeba čtenáři jinde nedočtou. Samozřejmě bych chtěla upozornit na to, že zkoušet rozhodně nebudu, ale kdyby měl někdo zájem, můžeme si to zkusit vrátit se do školních let. Jinak budou přednáškové cykly doplněné i výstavou knih, které budou k tomu danému tématu. Přehled všech akcí knihovny najdete na stránkách Městského kulturního střediska. Díky za pozornost. Na řadě je pravidelný sportovní servis.
Dobrý podvečer, vítejte u sportu. Na domácím házenkářském hřišti se minulou neděli utkali ženy se Sokolem Bakov a muži s druhým týmem v tabulce Draken Brno. Od 9. hodiny raní začal zápas žen s Bakovem. Naše házenkářky v první půlce držely se soupeřem krok, kdy došel ten odcházeli za stavu 7-7. Ve druhé půli byly soupeřky viditelně lepší. Naše hráčky dali pouze jednu branku a tak prohráli 12-8. Vy už se ale díváte na utkání mužů, kteří obhajovali první místo v tabulce. Už od začátku byl zápas dost vyrovnaný a diváci tak zhlédli napínavý souboj obou týmů až do konce. Zvědomí, že přijel soupeř, který zatím neprohrál v soutěži. No a chceme v každém případě zvítězit, ať se od něho odpoutáme. Do Studenky přijelo to nejlepší, co Draken zatím má. Nevzal jsem na tento zápas mladé hráče, protože jsem věděl, že jejich chyby by zápas mohly rozhodnout. Taktika soupeře na domácí Studénku byla znát. Výsledková tabule po první půli ukazovala skóre 12-12. Je to opravdu velice vyrovnané utkání. Soupeř má opravdu velice kvalitní útok a ta hra v druhém poločase ještě bude hodně otevřená. Myslím si, že hrajeme dobře, dáváme branky, akorát máme nějaké zraněné chlapy vzadu a je to vidět. No. Je to pocítit, ten soupeř dává góly, musíme se utrhnout a zkusit to dohrát do vítězného konce. Potřebujeme dva body, aby jsme byli první stále a chceme postoupit dál. Druhou vyrovnanou půlku zápasu provázely silné emoce hráčů a tak trenéři museli požádat o time out. Naštěstí soupeř nevydržel tvrdý tlak Studénky a v posledních minutách dělal chyby, čehož domácí využili a za podpory fanoušků zaslouženě zvítězili 24-21. Mají snahu krásnou hru provádět. U to produkuje vynikající. To jsou fakt nádhera se na to dívat. Máme smolu, že máme trošku slabší ty brankáře. Tam nám chybí, tam je trošičku ve Studence smolu. Nemáme, no. To je to prima. Vyhrávají, ne? Co bychom chtěli ještě navíc? Další zápasy odehrají oba naše házenkářské celky o tomto víkendu z Rokytnicí. 18. a 19. září proběhl u Vítkova další ze sérií závodů Šíma Sprint. Jedním z týmů byl i studénecký Bitcars Motorsport s upraveným vozem. Ve dvou soutěžních dnech se představila 80 amatérských i poloprofesionálních závodníků. Časovou speciálku do vrchu jeli z Podhradí k hradu Vikštejn. Jako amatér, no tak jezdím to třetím rokem a jezdíme vždycky Peugeotka, buď 205, nebo tady to teď, protože to je rozsypaný, tak jedem 306, že? Tým Bitcars Motorsport se na start postavil s číslem 40. Letos ho provázely technické problémy. Dvakrát nám odešla spojka z začátku a potom na dalších závodech jsme měli jeden problém s motorem, nám praskl rozvodový řetěz a po opravě potom na dalším závodě ve Štenberku nám vyletěla ohnice, takže dvakrát motor venku, dvakrát převodovka, takže některé závody jsme museli vynechat. Nicméně jsme zajeli dobře závody, ty, které jsme si naplánovali, tak jsme většinou stali na bedně, takže to bylo jakž takž dobré. Na trati plné zatáček diváci viděli jezdce na hranici svých možností. Jezdec týmu Alan Bittner v sobotních závodech skončil na druhém místě a v neděli obsadil také druhou pozici. Tým tak v celkovém hodnocení obhájil loňský titul. Na příští rok si auto chceme ponechat a máme v plánu namontovat nový motor, který by měl být modernější s variabilním časováním ventilů. To znamená, že poskočíme výkonnostně dopředu a vozidlo si zatím chceme nechat, samozřejmě. Z dnešního zpravodajství televize Odra je to vše. Hezký víkend.